Tohle je první, co v Hongkongu vidíme, když jedeme autobusem z letiště. Západ slunce a jeřáby. Vypadá to trochu jak Merkur, takový ty stavebnice. Některé věci o Hongkongu zjistíte hned, jak opustíte letiště a dostanete se do centra. Tak například. Je tu vedro. Že je tu strašně moc lidí. Aby měli kde bydlet, je i ten nejmenší panelák vysoký jako 3 naše. Duše Hongkonžanů jsou zcela pohlceny elektronickými výdobytky. Všude tu rostou zvláštní rostliny s dlouhatánskými kořeny. A už cestou z hlediště vás překvapí, kolik je tu kopců a nedotčené přírody. Do centra jsme dorazili na večer. Protože nebydlíme na kolejích, náš první cíl byl najít si nějaký domov. Zatím jsme se usídlili v jednom z levných hostelů Chungking Pensions. Tahle skleněná krabice v pokoji metr krát metr, to je koupelna. Prý v téhle budově bydlí 4 000 lidí, tak se tu musí šetřit místem. Hello, it's Jan speaking. I've read your advertisement at easyroommates.com. Podařilo. Jedeme se nastěhovat na náš nový privát. Tady budeme bydlet, daleko od centra, kousek u hranic s Čínou. A tohle je pohled našeho okna. Začíná škola, teď hlavně nezabloudit. Nemusíme se ale bát, na školách je o nás dobře postaráno. Na Hong Kong Baptist University i na Hong Kong Institute of Education se pořádají společné školní večeře, seznamovací soutěže a výlety. Brzy se seznamujeme s ostatními českými studenty a máme si s kým popovídat o občasných kulturních nedorozuměních. Koupala jsem a zjistila jsem, že mám zablokovaný. Chodila jsem tam jako v takovém obchodě, kde odblokovávali telefony a vždycky se podívali na ten můj a řekli no. Tady je společné školní grilování. No, občas se tu jí trochu divné věci. Škola umí být i náročná, ale určitě méně než doma. To jsou naši místní kamarádi. V listopadu organizujeme český večer. Tančíme polku, učíme všechny české písně a slovní zásobu potřebnou pro sledování krtečka. So this means hele. Great. Krteček a little more usually uses it when he's pointing at something or somebody and uses it like hele. We'll leave it in a minute. This is you. It means wow, it's easy one. And come here in Czech you can say pojď. Yes. So hele, you, pojď. And now you can understand one of Czech cartoons. Já chci mít čapku z bambulí, nahoře jíst kaštany mít, sedla bude od rána po celý den, zpívat si jen, zpívat si. Český večer dopadl dobře. My taky. Úspěšně jsme zvládli semestr, Hongkong známe jako své boty a procestovali jsme i jihovýchodní Asii. Zažili jsme tajfun a Číňan nás pozval na živé krevety. Může chtít člověk v životě něco víc. Jo.